Ty jo, hoší, co se tady flákáte? Musíme jít makat. Jo, já pracujem. Jo, jasně. Já silno pracujem, jo, pozeraj, že prepočítávám všechny peníze, co máme. Je to koruna. Jakube. No, mně se nechce, kámo, já jsem fakt přejezený po tom obědě, nevím úplně. Jakube, pojď, musíme to připravit na ten hejs, musíme vykrást. Jo. Ten safe a vzít si všechny ty peníze, to, co tam jsou, protože vlastně už teďka nám patří. Ještě bych chtěl říct, lidi, doufám, že jste viděli streamy, jinak zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau, tady to je Jakub a Kelo. Čau. No a pokud jste neviděli streamy, tak my jsme teď začali připravovat vlastně tady tu velkou loupež. Ale pokud jste streamy neviděli a chcete se na ně podívat třeba až potom, tak bychom vám stejně ve zkratce mohli říct, co jsme vlastně tady připravili a co už je hotovýho a co nás teprve čeká. Takže Jakube, nechci se toho ujmout, máš sako, takže taky jako frajerský, takže by se z toho mohl. Tak, já tady tomu velím teďka. ne, já se tady kápoš. Tak lidi, minule na těch záznamech live streamu jsme stihli si nafotit vchody, sekuriťáky, no a vlastně vidíte, že... To jsou ty vchody. Takže ty důležitý už máme a pak jsme si zvolili, že tam budeme jako deratizátoři v autě. Mm-hmm. No a pak jsme se přesunuli na další tabuli, protože už nám to nestačilo, že jo? Gamer tady čmáral a už jsme neměli místo. Ne, a... to jsem nebyl já, tyjo, to tady šílenec. No a tady máme gunmana, tam jsme vlastně získali zbraně neoznačený, aby nás nikdo potom nepoznal, když tam všechny postřílíme a tak, že jo? I když mělo by to být klidné, protože jsme deratizátoři, ale víte, že přece jenom to budeme potřebovat možná i tak. Pak jsme ukradli zbraně a hacking device už máme nachystaný. A dneska budeme pokračovat dál, že potřebujeme kostýmy, že jo, aby nás nikdo nepoznal a tak dále a tak dále. Ještě nám tady toho chybí hodně a vpravo potom, jestli budeme ještě hodně čmárat, tak máme nachystanou třetí tabuli. Tato tabula je pro mě, aby jsem to mohl kreslit. No jo, tak můžeš něco nakreslit, Kelo, klidně. Zabudl jsem si fixku. A vlastně jich vám to mohl ukázat tady. Tady máme model kasína, jo, tam vidíte všechny ty vchody, jak jsme si ukázali a jak tam jsou sekuritáci a tak. Ten mě stal tak půl milionu. No, ten byl celkem drahý, jako ten, 3D tiskárna to dělala dlouho. No. Ten byl tady z toho extra, to je to nahoře kasíno modela, hnedka pod tím je door security, takže to jsme dopláceli, bylo to drahý, ale koukejte na ten model, jako pěknej. Jo a málem bych zapomněl, tady máme takovej hodně malej vrtáček, jo, aby jsme se dostali do toho velkého trezoru, máme tam i plány. No ale to ještě tady chvilku necháme, protože potřebujeme pokračovat v dalších misích. Tady ještě se můžete podívat na naše auta, co tady máme nachystaný, co jsme ukradli taky. Jako vypadají dobře a prej to není ta nejvyšší třída, že gamery? Jo, to je ta střední, no. To je vlastně od toho drivera, jak bylo na té tabuli ty zbraně a to je to uprostřed mezi tím hacking devicem a těma zbraněma. Takže vlastně tady to máme ready, no a teďka bychom chtěli získat ty převleky, tady budou totiž celkem tři, protože jsme si zvolili tu variantu s těma převlekama, ještě tam byla jako úplně stealthy, bez střílení a pak varianta, kde se bude víceméně jenom střílet, tak my jsme si vzali takovou tu jako sneaky peeky zajímavou, která se mi líbila úplně nejvíc, no a tady jsou vlastně dva obleky, a máme tady údržbáře, a potom to druhý Buckstars Gear, což jsou vlastně, teďka vypadalo to slovo. Deratizátoři. Jo, přesně tak. A ty bych bral, GameJay, ty bych bral. No a potom ještě potřebujeme na to, aby jsme odešli úplně v pohodě, tak vlastně takový jako policejní SWAT. Aha, jo, ono jich je víc. Tam není jenom policejní, tam ještě hasičů. OK. Takže policejní a hasičský oblek. Takže do čeho se pustíme nejdřív? Já bych se pustil do těch deratizátorů. Takže jo, jdeme pro to. Vždycky jdeme jsem zabit populárom. Ne asi, jdeme pro ty odpadky. My nejsme populáři, ne? Takhle. Jo, jsme. Nebo jo? Hlavně jo. Uvidíme. Já hledám nějaké autíčko. Musíme něco pro tři a půjčit si to ve jménu města. Dobrý den, prosím vás. Ve jménu města, tady potřebujeme vyklidit v kasínu odpadky, tak mi dejte auto, děkuju. Dobrý den. Máme to ukrást. Pozor, hoši, musíme se domluvit, jak to uděláme. Nazdar, kolegové. Máme vás tady vystřídat, prej, máme odvíst to auto. Zdravím, vedoucí, počuje, Štefan ma poslal, že máme zobrať auto, že ho máme preparkovat, jo, v pohodě?
Jasný, nemám s tím problém, Bráško. Jo, prýte v pohodě. Kelo, měl bys jít dozadu, já budu řídit Jakub z druhé strany a ve stejnou dobu na to vlezem, takže 3, 2, jo, dobře, tak teď. Uvidíš se tam. Kelo, držíš se, jo? Jo, držím se. Kluci jsou s tím úplně v pohodě. No, tak říkám, že já jsem říkal, že to je v pohodě, takže domluvený všechno. A teď máme jít do kasína, chlapci. Tak, pohoda. Tak, game ready tam dozadu, jo? Jo, jo, hlavně opatrně, nenápadně. Popeláři jedou. Tu, du, du, tu. Tak, tady zajedem. Tak. No. Jasný, okay. Máme vzít ty pytle a naházet je před ty vchody. Tak, jsem jeden. My máme ochranku, jo, nebo co? Myslím, že je to svědok, musíme se zbavit. Gamer, keď hodíš to vrece, kúkaj sa na zem, koľko tých onik z toho vyleze. O, fuj. Fuj, mne normálne zimom ravky prebehli. Takže máme teďka odjet dopryč, než nás niekto nahlásí. Gamer, poď ku mne dozadu. Jo, běž dozadu, Gamer. Já nechci dozadu, já chci sem do kabinky, tady je to v pohodě. Já mám takovej pocit, že většinou je, že většinou jako popeláři, víš co, odváží odpadky, aby jsme to tam položili. No jasně. Oni ho odvážejí někam. My jsme jich odvězli někam. Tak jsme se převlékli do něčeho lepšího, takže máme zpátky našeho Blacky, akurát si to Kelo s Jakubem prohodili. To nebylo vidět. To mi lezeš po autě, Kelo. No dobré. Tak, chlapci, před chvilkou nám volal Lester. Počkat, tohle se mi nelíbí vůbec. Počkej, tak já to řídit, jo teda. Ne, já řídím svoje auto, vypadněte. Počkej, další moment. Teďka máme vlastně získat obleky pro údržbáře, pokud se nepletu. Nebo něco takového. Je to tak. Jo. A jelikož údržbáři v tomto městě nejsou, tak musíme jít úplně dopryč. Tady, stop. Jo, super, můžeme vyjít. My stejně pojedeme něčím jiným, takže to nevadí. A tady to máme prohledat kvůli těm oblekům, takže opatrně. Nazdar, pánové. Chlapci, problém. Počkej, oni se mnou budou chtít prát, jo. Tak, to vyřešíme. Jo. Jdeme se mlátit. Normálně jak rukava, to, že hoří? Já mám speciální zbraň, protože prvou, co jsem vyťahnul, hej. Jo, tady jsou ty obleky, já to vidím, růžová taška. Mám to. Aj, super. A ještě potřebujeme druhou, nebo ne? Jo, ještě tady někde ukazuje. Jo, mám. Chlapci, máme 3 hvězdičky, jo, pozor. Pojďte ke mně dovnitř do toho auta. Máme 3 hvězdičky, takže to je jako docela v pohodě. Kelo, zavřít tam ty dveře. To jsou ty druhé dveře, to není můj problém. To se nejde vůbec zavřít. Ne, co ty tady děláš? Jsem kdyby nejeli policajti, tak je to super na ty vrtulníky. Nedá se někam zajet tady? Asi ne, do vody jedině, a to nechci úplně. Teďka nás uvidí auto no, před námi. Pozor. No, já nemůžu nic jiného udělat, tady je most, tady nemůžu si jet. Pojedeme do hor, chlapci, mám takový pocit. Ty jo, ne. A máme defekt. Tohle není dobrý. Kámo, ale to dáme, to dáme. Sice nemáme přední dvě kola s pneumatikou. Nebo kámo, my máme jedno koleso. máme jedno koleso za 4. Počkej, zebereme si toto policajné. Ne, to dáme. Nebo jo, hoši vystupovat. Ty vole. Jdeme na auto. Rychle. Nastupujte. Nastupuj dozadu. Pojď. Ne, gamer, tam nechu. Tam můžeš to pryč. Já chci pryč. Když tak mám granát. Tak ho tam hoď dolů. Tak musíš jít trošku dál. Vlastně nemusíš. Oh, počkej, ten policajt viděl, co? Ježišmarja, co se to k sakru stalo. Tady je další vrtulník, ale to musíme fakt někam do města. Vyjdu, chlapci, mám plán. Je. Tak chlapci, asi jsme dojeli, hoši vystupovat. Jo, super. Mám to úplně nejvíc vymyšlený, hoši, jo. To funguje na druhou stranu. Tady bychom se možná někam mohli skovat. Jo, pojďme na stavbu. Jo, jdeme dovnitř. Rychle. Skoro ještě vrtulník. Rychle. Jakube. Dobrý, nevidím, jo? Já jsem v pohodě. Já taky, jsem u tebe. Pojďte ještě dolů. Dolů, já jdem hore. Nekilo, pojď sem dolů. Jo, máme to. Takže obleky bychom měli a teďka jdeme získat dodávku. A to by měla být tady jenom kousek rovně.
Jo, to bude v pohodě. Hlavně nenápadně. Vidíte to tam? A to je hlavně nějaký obrněný auto, chlapci. To není obrněný auto, ne, to je jenom dodávka. Tak, chlapci, potřebujeme se dostat dovnitř, že? Jo. Tak mi držte palce. Oh boy. Yeah. Wow. Blbý palmy. Davy Shealy. Tak, dobrý den. Jsme tady. Nebojte, žádný problém. Čo by bylo za problém? My jsme si len přišli zabrat to auto, a tak jak jsme se dohodli. No a teďka do kasína teda. A co tam jako tak budeme dělat s tímhle autem, protože obleky nemáme. Keď sa pozrieš napravo, tak vidíš water and power, takže ideme im tam dať water a power. No, jako já jsem zvědavý teda, co budeme dělat, protože mě nic jako nenapadá, co teďka bychom asi s tímhle jako autem měli udělat. Já jsem myslel, že pro něj jenom půjdeme a že bude naše a že ho potom bude potřebovat na ten hejst, ale očividně ne. Tak, jsme na té střeše, jak chtěli. A teďka vlastně máme jít k té rozbité ventilačce a něco s jedem tam bylo, že tam máme dát. To bude asi na té druhé straně, že? Tady je velký ten větrací systém do celého kasína i do sejfu a tak. A rozbitá bude asi tady ta, nebo ne? Jo, to si myslím, že jo, je to tak, kámo, koukej, hele. Bude se polejvat, tak jo, to je ono. Tak, no a máme jít zase zpátky do naší dodávky. Hoší pozor! Možná to nešlo zaktivovat. Tak, a teďka ještě tu dodávku samozřejmě hodíme zpátky k nám do naší arcade místnosti. Já se necítím při vás bezpečně. A to znamená, že nám potom chybí už jenom jeden poslední oblek. Tak lidi, volal nám Lester, že teďka je potřeba sehnat fire truck, neboli hasičský auto, a že by bylo hustý se do kasína dostat jako hasiči. A už jsme kousek od hasičské stanice, kde potřebujeme jak auto, tak podle mě i ten gear. O, to není stanice, tady se něco stalo. Jo. Jakoby nic, jo, jsou tady policajti, pánové, tak... Hele, nepřekračovat, do not cross. Je to tak rebel! Tak já jsem to proběhnul. Už? Jo, no, mi dal hnedka facku, co to bylo? A sedej. Trošku bych je spláknul. Ale ani sedeď! To jedu je. Vím. Nechceš je spláchnout? Je spláchnout vlastně. No, teď už pozdě asi. No jim to vrátit ještě. Kámo, pojď, já mám polku života v keli. Jo, dobře, tak a můžeme jet. Počuj, Jakube, můžeš šoferovat? No, klidně. Ok, tak najdi nějaké kludné město, kde se prestupíme. Tak třeba tady. Old school. Tak, Kilo, tady doprava dolů, pojď. Já vím. Dobrý. No, a tak odsud nevyjedem, jestli semka zajede policejní auto. Gamer, drž se! Dík. Gamer, jsi na střeše, neboj, mám tě. Jsem na střeše, už ne. Oni sem za námi asi vůbec nepojedou, že? No, ne, nepojedou. Ne. Chalani, držte se poradně. Dobrý, to zvládáme. Jo, jsme zpátky. Yes. A jsme tu, chalani. Jsme tu, super. Jako nová, vidíš to? Mašinka. To jo, tak super. Super. Takže teďka už nám chybí jenom ty policajti. Takže jdeme na to. Kámo. To je tady dvě ulice vedle, máme sebrat policejní obleky, co udělá Kelo? Zavolá si helikoptéru, to jsme si Kelo spíš mohli zavolat na tu misi, jak jsme jeli asi 5 mil nebo něco takovýho. Ale dě. Jo, hladký přistání, tak jo, super. Tak ale jsme tu. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Serus. Rád bych doporučil tu červenou, to je fakt dobrá ta varianta tady, jo, jenom jako kdyby si nevěděl, jo, můžeme pokračovat. Oh, tam jsme asi nemali jíst. Tam se mají. My jsme mám to, v budově mám to, našel jsem to.
Jo, a můžeme zdrát, můžeme zdrát. Co jste tam našli? Co jste? Ty obrašku. Jo, super. Kámo, tady je svod venku. Dále snad ten trazadím. Já jsem je sundal už. Mhm, a mě přejede týpek, super. A teď se nemáme jak dostat na tu... helikoptéru, že? Pojďte tady, tady je svod auto venku. Jakube, nastup. Kde je Kelo? Pracuje na tom. Globální teď, signál, pojď, pojď, go, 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 go. Musíme ztratit policajty. Teďka tady máme 4 signál. Hvězdy. Ví někdo, kde byl ten tunel? Tu doprava a rovno. Kámo, koukaj, my se jich zbavujeme, ještě jsme tam ani neho ne. A neskač dolů, neskač dolů. Alebo možeš, s tímto autem to prejdeme v pohodě. Tady to auto nepotřebujeme, tady se potřebujeme jenom skovat, že jo? Takže jdete pěšky? Já rozhodně tak to odmahu. Tak já jedu, prasku. Tak čau. Jo, už jsme se toho zbavili. Jakub s tou taškou nejdůležitějšího prejdeš. Uší moment. Ono se píše, že máme vstoupit do policejní stanice. Ne, mně to píše, že mám donést do arkády ty outfity. Mně to píše, že mám vstoupit do policejní stanice. No, protože ty outfity mám já. Máme jeden ze dvou. Jeden ze dvou. To si děláš srandy. Vy jste se nekoukali dolů doprava, já ne. Jakube, je to celý tvoje, my to jdeme teďka vyřešit. Chceme mít připravený auto, až půjdeme, jo? Jasný. Super, tak jo. Kilo, pojď. Tady musí být ještě někde ten oblek druhej. Mhm, super, jdeš blikají hvězdičky. Mně taky. Mně taky. Ale locker, pozor, to bude tady. No jasně, mám to. Mám to. Nice, ber. Super. Jakube, jsi ready? Jakube, čo robíš vnitři, ty máš být na šofér. Já jsem se potřeboval schovat, protože ty 4 hvězdičky mám taky. Aha. Ups, já jsem zabil nějakého člověka. Já jsem zabil nějakého hráče, já jsem myslel, že to policajt. Tak co vezmeme, ten, jo, je po mně. Máš ju? Já jo, mám tady tu tašku, už nastupuju. Okej. Okay. Bežíme. Viděli jste mě? Jeď. Go. Tak, Kilo, a nebo kdo řídí, Kilo? Jakub. A já jsem mrtvý. Ne, Kilo. Jo, máme to, nebo ne? Jo, máme, nice. Kaladi, pridajte se do kružku. No počkej, nebudeme raději střílet, ať to nevybouchne. Jakube, pro jistotu, pojďme to dát dovnitř. Jo, máme to všechno. Počkej, co? Mě to vyhodilo ven. Jo, dobrý, máme to, ne? Snad. No, jo. Jo, snad. Doufám, asi že jo. Ty jo, byla to drsná fuška. Jako... Auto tady máme, to se nám furt mění podle toho, jak ji přivezeme, takže tady je vždycky jiný. Ale měli bychom mít víceméně to hlavní až na jednu poslední věc a to jsou tady karty na vstup. Takže to jinak máme úplně všechno. Máme tady obleky dva, potom tady další dva obleky, to jsou ty hasičové a ty policajti. No a tady dole potom už jsou další nějaký dobrovolné věci. No myslím si, že to bychom mohli udělat příště. Uvidíme, na jak dlouho to bude. Možná bychom stihnuli asi i ten hejst. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že vás bavilo, že jste si užili ty naše faily. Můžete dát like, jak ukazuje Kilo, přesně tak. Pořádně. Yes. A zvonek jo. Taky můžeš dát, brášku. A jo, to je bylo pro dnešní video už opravdu vše, já se s vámi loučím, mějte se hezky a zatím ahoj. Hello. Čau.